Ale jak to mám to malovat, když nikam nechodím, mě nikam nepustí. No jo. No. Ne, 4. To je krásný, ty vole. Kolik tam je 4? Já nepoužívám, mě to ládě sedět. Já, ale ona koupila litr a půl, to je dobrý. Jako. Ty vole, ať už nic nějakou jim to to. Pojď mě. Dejte ho Milanovi, toho malýho. Jsem tady. Dávajte, že jo? A pak mi ho vrátíš, jo? Pak mi ho poradila? No, si ho plejte. Ty krát. Neboj se, Milane. Ne, Milane, pak to dělá hlavičku. No ahoj. Je těžký. Líp jak u Kadik. No čau. Je táta. No, Linko. Ty, on je takový malinký, ty vole. No ještě menší. On ho viděl první den, ne? Když se Milane narodil. No. No. Ale co se chodíte, tak říkáte, jak je velký. A přijde sem někdo. Vole, si ty mogo, kde se to vypůjče, ty vole. A on se hejta, on je měkoučkej moc. No tak...